Oni mají občerstvení i tady doma. Dobrý den. Mám taky. Halo, Ano, jste tu? jsem tady. A kde jste, nahoře? Já nevím, U zámku co, už? já nevím, co je nahoře. Jsem u zámku. Jo, tak jo, já jsem v Koukám. kanceláři, tak já... Koukám na to občerstvení tady. To tady nebývalo. Jo, no tak to jste ještě nejste u zámku, dobře. A kam teda mám jet?